mýtus obnovitelných zdrojů je součástí té zelené ekonomiky, kterou kritizoval Tomáš Hořička. Přesto je užíme doma Tomáš Hořička, třeba tomuto mýtu docela věří. Ale je to příklad toho, že mnohem důležitější než pro levicovou politiku, aby byla zelená, je pro zelenou politiku, aby byla levicová. Protože bez sociální spravedlnosti a bez překonání kapitalismu neexistuje žádné technické opatření, žádná regulace, která by udělala kapitalismus zelený. Není možné zavedení obnovitelných zdrojů energie zachránit životní prostředí, když bude trvat kapitalistický systém. Německá tržní cena elektřiny je fiktivní číslo vzniklé systémy německých dotací, který popsal podrobně Jan Beránek v deníku Referendum. Zajímavé je, jak je už tím systému smířili, protože to není nic jiného než přerozdělování od chudých k bohatým. Tržní cena elektřiny v Německu klesá díky tomu, že pro obnovitelné zdroje jsou zavedeny nejen dotace, dotované výkupní ceny, ale i povinnost výkupu. Tím padá jediná vůle regulovatelnosti, protože obnovitelné zdroje, mluvíme-li o solární energii a větrné, nelze zapnout. Vítr fouká, kdy chce, slunce svítí, kdy chce, lze je pouze vypnout. Jestliže zákon zakazuje je vypnout, jsou neovladatelné naprosto, ale lze na nejvíc předvídat, jak se budou mít nepoživená katastrofa. Tím, že trh je z části nasycen touto elektřinou, která se musí vykoupit, a to za dotovanou cenu, takže se vyplatí vždycky výrobcům, ať ty vyrábí za jakýkoliv podmínek, zbývá jenom zmenšený segment trhu, kde následně konkurencí cena klesá. Tuto cenu, takto určenou na deformovaném trhu, platí velcí odběratelé v Německu. A dotují to domácnosti. Protože aby Němci uchránili svou konkurenceschopnost, zavedli, že velké firmy nebudou platit příplatek za obnovitelné zdroje. To je klasická kapitalistická zrůdnost. Krom toho ještě bych chtěl dodat k té čistotě, že teda jednak větrná energie, to je tak moderní zdroj, že proti větrným vlnům bojoval už Don Quixote, ale hlavně ta moderní technologie, to, proč současné větrné elektrárny jsou výkonnější než ty větrné vlny za Don Quixota, využívá moderní slitiny s velkým podílem zejména hliníku. A dostupnost těchto větrníků u nás stojí na vykořisťování rozvojových zemí, kde si zadělají životní prostředí výrobou toho hliníku. Fotovoltaické panely jsou technologie podobná počítače, takže myslím, že budou využívat to Kongo a podobné zdroje surovin. Je to všechno? Dobře. Zkrátka musíme zrušit ten kapitalismus, pak to bude dobře. Ještě předtím, než se dozvíme, čemu Tomáš Hořička skutečně věří nebo nevěří. A dozvíme se tvý odpověď na populární levicovou otázku, jestli poručíme větru a dešti. Tak bych nazbíral další otázky, aby se na více z vás dostalo. To znamená, ještě poprosím vás, jestli něco komentoval a potom bychom tedy dali to první kolo odpovědi. Tak jak byly některé ty problémy definovány ve vztahu neobnovitelné a obnovitelné podobě energetiky, že značným způsobem teda usiluje o to prosadit obnovitelné a potlačit neobnovitelné. A přitom teda, že používá výroky jednotlivé, které jsou na naprostém rozporu s přírodně společenskými zákony. No, protože, už to tady řekl Honza, že těm určitým typům obnovitelných zdrojů nelze poručit. No, současně vlastně distribuční síť, která víceméně vlastně teda má tam na těch zdrojích jaderných, plynových, uhelných a tak dále, je vývojově postavena, tak distribuční síť prostě teda pro ten nápor prodeje a tvorby z obnovitelných zdrojů prostě není postavena. Jo? A vložit prostě teda peníze do této infrastruktury znamená nejenom teda
etatistické zásahy, ale dá se říct prostě teda vyloženě zásahy prostě teda na úrovni takových teda rozsáhlých území, jako je Evropská unie, USA, Čína a podobně. Čili tamto plédování, buď to nebo to, prostě teda nemá východisko. Tak děkujeme za další otázku. Já jsem zapomněl říci tolik, že vás poprosím, představte se ještě předtím, než budete tedy komentovat to, co potřebujete, a poprosím vás o maximální stručnou formulaci, aby se dostalo pokud možno na všechny. A teď tedy asi s přednostním právem Tomáš Tožička a pak další, pokud chtějí reagovat. Děkuji za to přednostní právo. No, něčím jsem si to vysloužil, ale tak několik věcí jenom jako do kichotský mína, že ta turbína se liší hlavně v tom, že jedna ta turbína je náporová, druhá je vztlaková. Tak jestli děláte z litin, ne, ze slitin, z kompozitních materiálů, z plastu nebo ze dřeva, tak to už je jako jiná věc. Jo. Ale samozřejmě na těch technologiích se můžeme užívat, opravdu bych napadl tyhle dvě věci dohromady. Druhá věc je fyzika a to, jak se teda může nebo nemůže ten náš systém regulovat. Jo. Jako byste tady řekl to slovo, o kterém jsme často mluvili, myslím, a to je poručit. Jo. My zase někomu budeme poručit. Jenomže hlavně my neporučíme prostě té zemi, aby vyprodukovala víc zemního plynu, my neporučíme zemi, aby vyprodukovala víc černého uhlí. Jako, a za chvilku neporučíme prostě ani Konžanům a Jihoafričanům a Australanům, aby nám to uhlí dodávali. Jo, tak jako máme samozřejmě, máme Česká republika, ale jako opravdu takový ráj na zemi, takže my, jako když budeme chtít, tak máme i prostě ty technické kovy, pořád jako v Krušných horách, sice za těžké peníze, ale pořád bychom je mohli ještě těžit. Ale spoustě zemí jako tuhle výhodu nemají, ale asi bychom, no, nevím, jak bychom byli rádi, kdybychom se zase celý znova rozvrtávali. Takže prostě pokud nemůžeme poručit přírodě, nemůžeme prostě zrušit termodynamický zákon, který jasně říká, že prostě fyzikální děje jsou nevratný. Takže jako jestli, že prostě spotřebováváme uhlí, tak už tu energii jako nikdy zpátky nedostaneme. Jo. Když to, když využíváme jako to, co nám tady svítí, tak to tady máme a my se prostě musíme začít bavit o tom, jak teda tu energii, kterou můžeme získat obnovitelným způsobem. To znamená způsobem, kterým nebudeme likvidovat další země a být závislí, tak jako jsme to slyšeli prostě z toho komunistického manifestu, nebudeme závislí na zemích, které můžeme v tuto chvíli ovládat prostě zbraněma nebo tím, že to tam rozvracíme nějakou naší mizernou politikou. Jo. A to prostě znamená poručit sami sobě. Neporučit přírodě, neporučit zdrojům, ale poručit sami sobě a naučit se žít tak, aby nám prostě stačily ty omezení zdroje, protože to bude znamenat, že skutečně jako nebudeme moc stavět takový stavby, jaký stavíme. A jen tak pro příklad, jo. Milan Smrš tamhle dělal nějaký studie pro nějaký lobbying v Evropském parlamentu a tam se ukazuje, že třeba obrovská spotřeba rozvojových zemí energetická jde na výrobu cementu. Jo. V rozvojových zemích, kde stavějí maximálně jedno nebo přízemní budovy, naprostá většina těch budov je přízemní. To znamená budov, který podle našich stavebních norem se můžou úplně klidně stavět z vápna malty, tak tam těžko za těžké peníze vyrábějí a pak ještě za větší peníze prodávají cement. Jo. Takže je to proto, protože jako v tom 19. století to vypadalo, nebo kdyby se začalo potom na začátku 20. století stavit vysoký domy, to vypadalo super. Ale my prostě máme jako stovky jiných technologií, které můžeme využít, které jsou nízkoenergetické a kterýma to můžeme dělat. Hold, musíme změnit to paradigma. Musíme změnit paradigma, že náš život bude vypadat tak, jako jsme to představovali ve filmech Charlie Chaplina. Jo, to znamená, že budeme, ani on se tak nepředstavoval, to se toho dělal srandu, že tam všichni budeme stát za tím pásem a budeme lítat mezi mrakodrapama. Prostě nebudem. Jo. Nebo budeme ještě nějaký čas a pak to celý skončí, protože to prostě není udržitelné. Takže teď jde o to bavit se, jakým způsobem toho dosáhneme, jestli to bude energetický mix, jak ten energetický mix bude vypadat. To je
jiná věc, ale rozhodně prostě spoléhat na další rozvoj extraktivního průmyslu, to znamená na další dolování, na další využívání rostlinných surovin, je prostě nesmyslný. A my musíme hledat cesty, jak se toho vyvarovat. Jinak ten růst, tak jako to vidíme v přírodě, prostě růst je puberta. Jako tvrdit, že budeme furt růst je pubertání. To si možná představujeme jako ve 14, že máme ještě větší a ještě silnější. A nebudeme, že jo, pak jako začneme smršťovat někdy. O tom nebudu radši moc rozebírat. Jako prostě jednohodně se to zastaví a prostě přestaneme růst, se pak jako nás zahrabu a celý to skončí. Jo, a zase se ten cyklus nějakým způsobem obnoví. No a tady zaznělo teda o té energetice a o decentralizaci. Já bych jenom chtěl říct, že se o tom jako vůbec nemluví, protože samozřejmě to není zajímavý pro ty současné režimy, ale třeba Spojené státy jsou elektrifikované asi ze 45% družstvama. Jo, Aljaška z 90% je elektrifikovaná družstvama, zbytek je železnice, stát. Jo, proto to prostě nebylo jinak udělané. Česká republika byla ve 30. letech nejelektrifikovanější zemí na této planetě. A to jenom díky tomu, že jsme tady měli zákon o všeužitečnosti energetiky. To znamená, jako každý, kdo chtěl dodávat energii, musel dostat licenci o všeužitečnosti. To znamená, prostě kdo si řekl, tak ten musel být zapojen. A jenom jako za velmi výjimečných podmínek se tomu ty firmy mohly vyhnout. A hlavní samozřejmě byly družstva v tomhletom. Jo, družstva udělali velkou elektrifikaci u nás, v Německu, ve Francii, ve Spojených státech. Jo, takže ty energetické družstva, to je něco, k čemu se můžeme vrátit, učit se. Tamhle Dražice nad jezerou bylo jedno z největších družstev v Evropě. Jo, jako, a bylo postavené na tom, že vlastnilo několik elektráren, ale to vyklávalo kolik desítek tisíc obyvatel téhle republiky, jo? Prostě jedna malá vesnička, který začali elektrifikovat. No a nakonec já bych teda plédoval, to je další taková levičácká obsedance, a to je práce, jo? Jakože furt budeme pracovat a zvyšovat zaměstnanost, abych plédoval, protože bychom snižovali zaměstnanost. Jo? Protože jako ta technologie, který máme, a ty peníze, které v současné chvíli, nebo ty obrovské kapacity, které produkujeme, tak nám umožňují, abychom pracovali mnohem méně a spíš se bavili, jezdili někam na vejlety ekologicky, teda samozřejmě trávili čas ze sousedy a věnovali se prostě té politice, abychom mohli řešit ty věci, které máme. A myslím si, že jako kdybychom všichni na této planetě pracovali 3 hodiny denně, tak nám to úplně stačí a nepotřebujeme víc. Jo. Ale taková ta obsedance, že bychom vůbec zvyšovat zaměstnanost, já myslím, že té práce je dost, všichni to vidíme kolem sebe, nestíháme dělat, říkám furt jako pro samou práci nemám čas nic dělat. A jako právě je potřeba říkat, že taky to nový paradigma znamená, že budeme osvobozovaný od práce, protože to přece byla ta utopie, konec konců i komunistická, ne naše komunitaristická, že prostě se budeme že ty technologie nám umožní, abychom se té práce zbavili a spíš se budeme věnovat těm veřejným věcem a nějakému společnému rozvoji a pracovat budeme prostě na tom, co nás baví a co je ve prospěch společnosti. Takže tady svůj druhý projev ukončím. Mně se zdá, že se nám zde rodí strana, která vyhraje volby v supervolebním roce 2014. Díky Tomášovi a našim panelistům a vašim otázkám. A hesla bude mít dvě. Namísto poručíme větru, dešti, poručíme sami sobě. A to druhé heslo bude za 3hodinovou pracovní dobu. Ale teď přece jenom ještě, protože explicitně ta druhá sada otázek se týkala Lukáše Likavčana, tak má právo tedy na to reagovat. Děkujeme. Já ještě předtím, než se mě se vědomí tomu příspěvku tuto pána, tak chci jim povedat tu věc, že já si neuvědomujem, že prostě by jsem povedal iba to, že sociálně by malo být ekologické. Já jsem to přece myslel jako rovnicu, to je prostě, to platí ovými směrmi prostě na rovnice. Tam prostě mě je potřebné zdůrazňovat jednu alebo druhou linku, to je prostě organická spätosť těchto dvou půd.
budou vysvětleny. V současné době si prostě už nemůžeme dovolit myslet si o ekologii, že nějakou čerešničkou na torče vývoja politického, že je to nějaké práva třetího druhu nebo něco také. To jsou prostě úplně zásadné věci teda v současnosti, pokud si chceme udržet nějakou možnost toho sociálního změru a jako tak fungující společnosti. Teraz explicitně k tomu, co bylo povedané v tom posledním vstupe. Ta distribučná sieť tu naozaj nie je, ale to je práve z toho dôvodu, že my využívame masívne tie konvenčné zdroje. Tie konvenčné zdroje proste fungujú na iných princípoch distribúcií než tie obnoviteľné zdroje. Keď máte obnoviteľné zdroje, ako tu bolo povedané u oboch tých diskusných príspevkov, tak proste ono sa to točí, tá vrtula a to sa svieti tak, ako sa to chce tomu prírodnému zdroju, nie nám. A práve z tohto dôvodu je úplne zásadná tá decentralizácia. Pretože iba v tomto prípade, pokiaľ tie inštalované výkony budú dostatočne decentralizované, my môžeme reálne manažovať tie výkyvy, ktoré v tých sieťach budú. Keď proste si postavíme tri veľké jadrové elektrárne, predstavte si, máte Temelín, máte Dukovany a teraz si predstavte, že tieto dve inštalované výkony nahradíte dvomi obrovskými solárnymi elektrárňami. To by urobilo obrovský bordel v celé tie sieti. To je proste nekompatibilné, s tým proste nedokážete pracovať reálne. Proste, ja asi neviem, čo k tomu povedať, pretože mi to príde úplne absurdné z tohto hľadiska. Tá jadrová elektráreň, proste, to je obrovské hovado, ktoré ide v kuse. To je naozaj obrovský kolos, ktorý si proste ide. Keď to chcete vypnúť, ako som povedal, trvá to 7 dní. Nedokážete, a stojí to kopec peňazí, stojí to neskutočný kopec peňazí, aby ste takú jadrovú elektráreň vypli a zase zapli. Začal čo výhodou tých obnoviteľných zdrojov, ako som už povedal, je proste to, že keď nepotrebujete tú elektrínu z tej, ktorá je elektrárna, tak to proste vypnete a vypnete to hneď. Neviem, či stisnú tým jednoho tlačítka alebo viac, ale proste je to časovo úmerne oveľa menej náročná operácia, ako vypnúť jadrovú elektráreň. A padol tu ešte jeden taký mýtus. A to je práve mýtus proste práve o tých cenách elektriny a o tom, ako proste sú všetky tie dotácie smerované do obnoviteľných zdrojov. My si musíme uvedomiť, máme to v médiách skoro každý deň, že na to, aby Temelín sa mohol dostávať, tak proste potrebujeme stále a ďalšie nové dotácie a nové prostriedky. V súčasnosti sa v Európe stávajú dve jadrové elektrárne. Nedokážu ich dostávať tie firmy. Francúzska spoločnosť, ktorá stáva je reaktor vo Fínsku, ho mala mať už dávno spustený a stále posúva čas, kedy má byť spustená, stále potrebuje nové investície, potrebuje štátnu podporu francúzskej vlády na to, aby dostávala jeden bodý reaktor vo Fínsku. A my tu chceme rozmýšľať o tom, že budeme mať našu energetiku sebestačnú a založenú na jadrovej energii. To proste nejde dohromady s rozumom. No. Takže nejenom, že je za těžko zastavit to velké hovadlo, ale na policii spustit. Tady už je další otázka, Jan Majíček, a přednostně tedy ti, co se nehlásili po něm, protože tady už vidím tu samou ruku povědomou, takže Jan Majíček má slovo. Děkuju moc. No, já si myslím, že často, když jsou kritizovány ty obnovitelné zdroje energie, tak je to často je vytvářena taková představa, že když se budou využívat ve větší míře, takže prostě dojde k těm blackoutům, výpadkům elektřiny, že prostě jo, přestane svítit slunce, přestane foukat vítr a najednou se všechno zhroutí, protože najednou nebude elektřina. Kdyby mohli panelisti trochu rozebrat tady tuto představu, jak vlastně předcházet těmhletěm tomu jakoby scénáři, který je často prezentovaný lidma, kteří jsou zastánci jako ty svatý trojice, to znamená jádro, uhlí a plyn. No a druhá věc, která mě napadá, mně se hodně líbí ta idea o jako velké decentralizaci, protože si myslím, že i už dneska vlastně jsou nějaký malý komunitní projekty, které jsou dobrýma ukázkama toho, že i bez změny společenského systému tahle energetická soběstačnost v nějakých malých měřítkách jako funguje.
a může vlastně existovat. No, my samozřejmě se můžeme bavit do budoucna o tom, že vždycky budeme potřebovat nějakou záložní síť, jo, když se něco stane, jo, nějaká katastrofa, budeme potřebovat někam přivízt prostě elektřinu, když prostě nevím, jako, a, jo, někde budou velký záplavy, prostě zpřetrhá to úplně všechno, odplaví to všechny kolektory a co já nevím, bude potřeba nějakou druhou vrstvou sítě, která může být záložní. Ale to si myslím, že je trochu jakoby, problém druhého řádu. Jasné, ty otázky některé další. Bude to asi kolo poslední. Dobře, tak tady ještě pán, který už se ptal, prosím. Sigmund. A jinak teda sympatizant komunistického hnutí dlouhá léta. A mě v rámci tohoto panelu nejvíc zabývala paní Nováková, protože ten problém retoriky je mimořádně významný. Víceméně, protože řeč je odrazem myšlení, tak si myslím, teda, že přes tento postup je možné ukázat, jak mocenská elita vlastně smýšlí třídně. Ten problém prostě teda toho vztahu teda třídního vědomení a retoriky mi tam pochopitelně teda silně chyběl, ale i za ten váš přístup jsem velmi vděčný, protože si myslím, teda, že to je to mimořádně rychlá cesta k cíli, aby se větší míře začala prosazovat problematika, jak to zkráceně říkám, 3R u R na třetí. 3R jsou tři různé druhy revolucí, pomalá postupná hudka, U znamená udržitelnost, rozvoje, rovnováhy a radosti. A víceméně vlastně teda ten dotáčím tuto filozofickou pasáž k tomu, že všechno tohleto je nějakým způsobem postavené teda na společensko-ekonomické pomoci. A pokud tady se budeme málo bavit o tom teda revolučními postupy prostě teda změnit společenskou a ekonomickou formaci. Záměrně teda používám tento termín, a ne termín, který je v programovém prohlášení komunistické strany Čech a Moravy, to znamená změna systému, tak tím spíše my budeme usilovat o změnu společenskou a ekonomické formace, tak můžeme teda dojít k rychlejšímu prosazení teda té udržitelnosti i za cenu teda toho poučení sami sobě a zkrácení pracovní doby na 3 hodiny. Tak, poslední dvě otázky, Václav Drost a potom ještě vy. Jsem si chtěl zeptat mimo energetiku a všechny tady ty rozmáchlé témata. Na hlas nebo do mikrofonu. Na tu Šumavu. A nebo ruce ústům. A zase na tu Šumavu jsem se chtěl zeptat ještě, protože to nestíhám sledovat, tak v jaké fázi je ten zákon, který vlastně mění zonaci a vůbec podstatu toho národního parku a co se s tím dá dělat, jestli se připravují nějaké protestní aktivity, přímé akce opět, jako, protože jste nevím. Tak a ještě jednou vy. Já se teda hlavně využiju, abych se představil, jmenuji se Honza Macháček, to zapomněl ještě předtím, a protože málo času nebudu se už dál zaobírat obnovitelnými zdroji, ale taky položil otázku, nemohli bychom se na ODS dívat jako na domorodý kmen, který kolonizoval Šumavu a vůbec celou českou kotlinu. A v rámci studia přírodních procesů na Šumavě, když tam tenhle ten kmen zničí ty horské lesy a rašeliniště, sledovat, jak se ekosystém vyrovná s invazí tohoto kmene? Tak to je slovo do Pranice a tentokrát jako prvního reakci poprosím Lukáše. Já naprosto začnu tou otázkou Honzy Majíčka.
ako manažujeme tie výpadky. Prvá vec je tá decentralizácia, o ktorej som už hovoril. Proste predstavme si, že my máme roztrúsených po celej krajine množstvo malých lokálnych elektrární. Ako náhle v jednej lokalite treba raz nefúka moc vietor, alebo to slnečné žiarenie toľko nežiarí, tak zapojíme tie výkony z tej druhej lokality. To znamená, že jednak nevyužívame permanentne na plný výkon tie elektrárne, a to znamená tiež, že niekedy tie elektrárne, ktoré sú odstavené. Druhá vec, ktorá tu je, je tá, že v súčasnosti existujú technológie na to, ako už túto elektrínu vyrobenú z obnoviteľných zdrojov skladovať po nejakú dobu niekoľkých hodín. Treba raz niektoré solárne panely v súčasnosti dokážu tú energiu uchovávať natoľko, aby dokázali rovnomerne zásobovať tú sieť elektrínou od nejakej 7-8 hodiny ráno až do nejakej 9-10 večer už po západe slnka. To vďaka urobia to Poliaci, ktorí vymysleli práve technológiu na to, akým spôsobom dočasne udržať tú energiu, ktorá sa nahromadí v tých paneloch aj po dobu, keď už nesvieti slnko. No a práve vytváranie nejakých rozumných energetických mixov z týchto rôznych druhov obnoviteľných zdrojov môže vyriešiť problémy s týmito výpadkami. Pretože keď spojíme dokopy geotermálnu energiu, energiu z biomasy, s veternými elektrárňami, s slnečnými elektrárňami a podobu prechodu, podobu transformácie na 100% na energetiku vytvorenú 100% z obnoviteľných zdrojov aj plynové elektrárne konvenčné, ktoré majú sú najviac kompatibilné s obnoviteľnými zdrojmi, nakoľko ono to proste funguje ako plynový horák, sa proste zapne a vypne tiež. A tam ten problém tej energetické sebestačnosti sa dá proste riešiť tým, že by existovala nejaká sieť, ktorá predsa len bude zosieťovať väčšie regióny, ale primárne nebude tá energia prúdiť medzi tými regiónmi, ale bude zostávať vnútri tých regiónov. To je v podstate asi to je pohľad laický. Ja teraz nedokážem si proste spomenúť hlavne nejaké konkrétnejšie implementácie proste nejakých riešení v tomto smere. Ale pokiaľ môže mi napadla ešte jedna vec, jedna minulé otázky, ktorá bola tam pokladaná od pána z Kockovám Košelu a týkala sa práve pána Macháčka a týkala sa práve toho, že ako si Nemci doplácajú na tú elektrickú energiu. V Nemecku sa deje popravde to, že vlastníci konvenčných zdrojov priplácajú vlastníkom obnoviteľných zdrojov na to, aby nevyrábali tú elektrínu a radšej im platia kompenzácie za nevyrobenú energiu, pretože ten dôvod je taký, ako som tu už miliónkrát povedal predtým, proste, robilo by im to proste výkyvy v tej siete. Oni proste radšej investujú do toho, že miesto toho, aby vypli tú uhelnú alebo jadrovú elektráreň, zaplatia tým, ktorí vlastne tie obnoviteľné zdroje, aby neintervenovali do toho relatívne kľudného toku tej elektrickej energie a platia im radšej tieto kompenzácie. Tam v konečnom dôsledku je výhodným biznisom to OZE v súčasnosti v niektorých krajinách z toho dôvodu, že proste mám vlastníci tých veľkých firiem, ktoré vlastne tie konvenčné zdroje platia za to, že tú energiu de facto nevyrábate, ale proste pozeráte sa na to, ako to vyrábajú oni a vy im tam vytvárate im tam iba bordel proste v tej sieči. Preto je strašne dôležité rozmýšľať nad tým, ako tú distribučnú sieť transformovať od základov tak, že aby zvládala ten nápor obnoviteľných zdrojov, ktorý de facto náporom nie je, pokiaľ sa rozumne manažuje. To je proste iba otázka, to je technická otázka, ktorá je technicky riešiteľná. To nie je nič principiálne, čo by to uvadilo a čo by to nemohlo dobiesť do úspešného konca. Všetko z mojej strany. Tak, sú to tedy vaše poslední slova, tak kdo z vás by chtěl reagovať po Lukášovi, jestli můžu poprosit Tomáše. No. Já jenom k tomu, že když se bavíme o decentralizaci, tak možná je lepší mluvit o policentrizaci. Jo. Že má, jednak je to pozitivní termín, ale jednak, že vlastně vytváříme jako další centra. To znamená, že vytváříme síť
mnoha center, která mezi sebou komunikují a dokáží to nějakým způsobem řešit. A my si musíme uvědomit, že my se bavíme jako o Evropě. Jo? Tam samozřejmě jsme propojení, máme vybudované sítě, jo? Je velmi nepravděpodobný, že prostě, když nefouká tady, že nebude foukat v Dánsku, když tak bude zataženo, že někde jako nebude svítit sluníčko, že někde nevypěstují dostatek biomasy, kterou nadspou jako do sítě, jo? Že se někde nebude akumulovat, nebo že se někde rozbije nějaká přečerpávací elektrárna, která bude tvořit válečné zdroje a tak bla bla bla. Jo? To je velmi nepravděpodobný v tom systému. Nicméně, to se týká velmi malého území této planety, týká se to nás, částečně Spojených států, jo, pak nějakých těch emerging economies, jo, jako BRICSu a další. Ale my se musíme uvědomit, že se bavíme o potenciální elektrifikaci, doufujeme, že k tomu někdy dojde. Jako, i ten udržitelný sesto by to mělo znamenat. Třeba Zambie, jo, nebo Tanzánie, Keni, jo, a tam se bavíme o úplně jiných územích, kde samozřejmě tahle možnost neexistuje. Tam musíme skutečně vytvářet samostatný, soběstačný energetický jednotky, energetický mix na té místní úrovni, protože tam prostě nemůžeme zasíťovat tyhle ty sítě. V Evropě, opravte mě, pokud budu mluvit nesmysly, ale v Evropě je ztráta v sítích kolem 10%. Jo, kdybychom byli někde v Africe, tak jako se bavíme o násobcích. Jo, na těch vzdálenosti, jo, kde je jako vzdálenost mezi městečkama je 70 km. Jo. Vůbec nebylo o tom, jak vypadá venkovský území. Jo, takže tam musím, jednak na těch otázky se máme ještě vůbec kolik kovů, aby jsme tohle zasíťovali. Jo, kdybychom to měli udělat prostě v celé subsaharské Africe, v celé severní Africe, kdyby jsme do každé vesnice tímhle způsobem zavedli energii. Takže jako musíme hledat i tyhle způsoby. Jak to řešit. A jak řešit tu zprávu. Jo, nejenom teda tu zprávu obči, těch kamons, jo, na té globální úrovni, no to tak to neumíme vůbec, jo, na té lokální úrovni těžko, jo, tady třeba zaznělo jako referendum v severních Čechách, o Jiřetíně a Černicích, já nevím co, what's the hell, mají jako co dělat referendum o tom, jako jestli mi zbourají barák nebo ne, prostě já nechci prodat můj barák, nebo neprodám, on to vlastně fidli, jo. Jako proč by prostě někdo v Ústí, jako dneska víme, že by, jako by v Ústí hlasovali proti, jo. Ale proč by jako v Ústí měli hlasovat o mým baráku, jo, nebo o naší vesnici. To je jako úplně nesmyslný. A to je to, co právě my děláme, když podporujeme jadernou energetiku, tak my takhle hlasujeme o lidech, prostě o navajských indiánech, takhle hlasujeme prostě o nigerijských obyvatelích, kteří nám jako potom tam umírají, že jo, jako v té zdevastované zemi. Takže jako musíme si uvědomit, že ten problém je globální a že ne všechny ty technologické řešení vždycky jako jsou přenositelné. Jedním z takových, jako, zase není to úplně ideální řešení, ale jedno z takových jako dobrých řešení, to poručíme sami sobě, je takový to ITQ, že jo, to ten individuální transferabilní kvóty, jo, který vyšlení hlavně u rybářů v těch, že na Islandu a tam, kde prostě jako, dali porazili tu Británii, že jo, v těch dvou nebo třech válkách otresky a s těma svýma čtyřma motorovýma člunama porazili několik těch fregat a dostali teda to své území a tam spravují právě těma kvótama. To, že prostě každý má přidělený nějakou kvótu, kolik může vytěžit ryb, tak aby to dohromady činilo nějaký udržitelný množství. A vy s tím potom můžete nějakým způsobem nakládat. Jo. A takhle byste mohli nakládat s energií třeba, jo, jako ne úplně tím způsobem, jak to dělá nějaký snad, ale nějak jako tímhle způsobem. Jo. A pak jako, jestli chce někdo žít jako single v nějakém open spaceu, tak tam žije, jo. Ale hod prostě musí sehnat někoho, kdo mu prodá jako tu energii, anebo se tam zavře někam do kouta, že jo, zabar se dekama a zbytek zemi prožije prostě bude někde přezimovat u primusu, jo, protože nebude mít nárok ani na to skoupit uhlí, jo, protože jako bude mít tu kvotu, kterou vyčerpal, jo, to bylo v rámci těch ekologických stopy. A pak jako uvidíme, jo, nejdřív si to můžeme vyzkoušet na papíře, a pak jako to můžeme začít
realizovat. Já s těma svýma jako čtyřma dětma si můžeme zařívat navzájem, ale asi máme využít hodně, jo. A pak jako tímhle tím se taky jako trochu řeší ten problém, a to jestli jako lidi budou žít v komunitním bydlení, nebo jestli budou žít sami. Jo, ale jako zase říkám, jo, neznamená to, že prostě IDQ budeme zavádět úplně všude. Ale je to taková jako ta ukázka, kam to může směřovat. Takže já si myslím, že skutečně je důležité jako otevírat ty možnosti pro to, aby lidi mohli participovat na těch věcech. Je ovšem důležité, aby taky měli informace to, o čem budou rozhodovat, a abychom si všichni uvědomili, že prostě ten problém se netýká jen naší lokality, ale že prostě my jsme úzce svázaní prostě na této mrňaloučí planetě. A musíme se snažit jako spolu vyžít tak, aby to bylo pro všechny přínosné. Tak to je tečka. A teď ještě Anna Nováková, pokud se chce vyjádřit, co zaznělo z publika v Šumově. No, já bych chtěla odpovědět na to, jak to s tou Šumovou teď vypadá. Vypadá to tak, že v parlamentu leží dva návrhy zákonů o Národním parku Šumava, jeden horší než druhý. A měly by být projednávány v září, a je tím zděšená evropská přírodovědná i ochranářská obec, i ta naše. A k tomu jenom taková douška, že vlastně ono by, to je taky jako výraz toho zoufalství, že není jediný důvod, proč by neměli stačit naši přední vědci v takovém množstevním zastoupení k tomu, aby jim bylo popřáno sluchu, ale evidentně nestačí a evidentně jejich názor není dostatečný, takže to muselo zajít tak daleko, aby ti evropští říkali to samé, co ti naši říkají od samého počátku. No a té kauzy Šumavského parku se začalo všímat už i UNESCO a prostě jako různé mezinárodní organizace, takže se pokusí rozmluvit ministru Chalupovi jeho postup, ale tam vlastně není problém toho, že by bylo málo lidí, kteří mu to nedokázali vysvětlit a že by on si přál něco pochopit, ale vlastně on podal na jeden z těch návrhů je jeho, co leží v tom parlamentu, a ten neprošel připomínkovým řízením ostatních ministerstev, takže se mělo za to už někdy v leden, únor, že vlastně do toho parlamentu vůbec nedoputuje. Právnická fakulta to připomínkovala taky s tím, že jejich katedra životního prostředí se k tomu vyjádřila jako k paskvilu, což není jako moje laické hodnocení, ale prostě takhle to strhali odborníci příslušní. No a, ale potom prošel paradoxně ten plzeňský návrh, který byl ještě nemilosrdnější k těm principům toho, o čem by měl Národní park být. A posloužil jako jakýsi trojský kůň toho Chalupova návrhu, protože ten plzeňský byl tak hrozný. A tím bych ještě chtěla zareagovat na Honzu Macháčka. Ono to není s tím kmenem ODS tak jednoznačné, je to takový oposmluvní kmen, protože v těch Jihočechách tam prostě to je ruku v ruce sociální demokracie a ODS. A je to děsivé, konec konců, podívejme se na našeho prezidenta Zemana, což je prostě jako vrcholný výstup toho samého, kdy prezident Klaus jenom vystřídal, prezident Zeman vystřídal prezidenta Klause. A v tom jeho českém kraji tam jsou dva hlavní gerojové, senátor Jiří za ODS a Jiří Zimola, hejtman za jeho český kraj, což je, podívejte se schválně na jeho blog, já nebudu jako nic říkat, udělejte si o tom obrázek sami, prostě to je vizitka 40-letého muže. No a ti vlastně jsou domluvení, takže ať to hejtmanství mělo vyhrát jakýkoliv z nich, tak vlastně ta ideologie je pořád stejná, sdílejí to úplně stejně, jsou propojeni vlastně s tím centrem v té Hlouboké. No a tíhleti teda podali ten plzeňský návrh a tam ta zonace percentuálně byla ještě mnohem horší. No a protože ten plzeňský návrh, nebo návrh plzeňského a jeho českého kraje dohromady byl tak hrozný, tak vlastně paradoxně prošel ten Chalupův návrh, který byl prezentován jako oprava, jako kompromisní řešení, ale to prostě není žádné kompromisní řešení, protože jenom o něco málo
o něco málo méně hrozný než ten plzeňský a ministr Chalupa na tom nezměnil vůbec nic a prostě neschválili mu to vůbec k tomu, aby to do toho parlamentu prošlo a teď tam prostě leží oba, má se to řešit v září, no. Držme si palce, aby ten zákon vlastně nebyl asi přijatý ten rok, co naší vládě rozpočtové zodpovědnosti zbývá. A ještě důležitá věc, vlastně teďko vědci spolu s ochranáři přírody pracují na vlastním eventuálním návrhu o Národním parku, který by vycházel skutečně z nějakých kritérií, která nějakým způsobem souvisí s přírodou a souvisí s nějakými biologickými poznatky. Tak to je k tomu asi všechno. Tak, pokud už žádný z našich panelistů nechce něco dodat, či víc závěrečné slovo. Tak vzhledem k tomu, že čas není na nějaké zdlouhavé rekapitulace, tak mi dovolte skončit dvěma citáty. Ten první je desítky let starý, je z Pera Polaskýziho, teoretika monopolního kapitalismu a chtěl bych ho uvést proto, protože si myslím, že celou dobu vlastně jsme oscilovali kolem nějaké takové charakteristiky toho systému, ve kterém žijeme, ať už se shodujeme nebo neshodujeme na to, jak ho nazýváme. Základním rozporem kapitalistického systému, říká Svízy, spočívá v tom, že nelze oddělit rozvoj od destrukce. Nelze oddělit pokrok od plýtvání. Jakkoliv katastrofální jsou důsledky. Čím více se otevírá síla produktivity, tím více se musí uvolnit síly míšení a čím více se rozšiřuje objem produkce, tím více se musí vše pohřbít pod horami dusivého odpadu. Ten druhý citát, a předem se omlouvám, že jsem ho zvolil jako poslední, byť o něm nelze říct, že by zněl přímo optimisticky, je ze závěru toho textu, který vydáváme na pokračování od Fouza Clarka, který se jmenuje Planetární stav nouze, kde závěrem textu, který se budete muset přečíst až v srpnu, a já tady tímto jej předjímám, stojí, že krutou realitou v současnosti je, že rovnováha sil v dnešním světě a nedostatku času nedávají prostor pro skutečný optimismus. Vyjímá předpokladů, že by se podařilo velmi rychle svrhnout kapitalismus, což je představa těžko představitelná, svrhnout systém, který nevyhnutelně povede ke globální katastrofě. A teď ta zásadní věta. I když socialismus zvítězí nebo může zvítězit v druhé polovině století, úkolem budoucích vlád již nebude spočívat v prevenci katastrof, ale ve snahách přežít jejich průběh. Lze tedy jen s jistotou dodat, že čím dříve svět překoná kapitalismus, tím větší bude mít šanci na přežití. Tolik závěrečná, nepříliš optimistická slova, za která se ještě jednou omlouvám. Nicméně věřím, že právě i náš panel přispěl tomu, abychom se nad otázkou, co dělat, v této situaci zamysleli. Dovolte mi, abych poděkoval všem našim řečníkům Tomášovi Tožičkovi, Haně Novákové, Jaroslavu Kramostovi a Lukášovi Likavčanovi a vám za vaše dotazy.